Na dnešní den připadá výročí narození vynikajícího politika, státníka a revolucionáře Klementa Gottwalda. Po mnoho let se rozhodovalo v naší vlasti o tom, zda bude pouhou hříčkou velmocenských sil starého světa, nebo zda přijme svůj podíl v boji nového spravedlivějšího řádu proti silám včerejška. V tomto třídním boji vyrostla výjimečná osobnost, již právem patří v našich nejnovějších dějinách přední místo. Klement Gottwald. Byl dělníkem, vojákem, publicistou, politikem, státníkem, ale především komunistou. Vyrostl z lidu, stělesnil jeho nejlepší touhy a naděje. A s tímto lidem přivedl zemi, která procházela v minulosti cestou nejistot a neštěstí, do spolehlivého přístavu. Dědice Vyškov, Heroltice, Rousínov. Místa nedaleko Brna, kde prožíval své bídou tolik zkrácené dětství, ale i kraj, kde se v 21. roce aktivně spolupodílil na založení revoluční strany nového typu, aby právě jí pak věnoval všechny své síly navždy. Už tehdy pochopil, že k uskutečnění velkých všelidských komunistických ideí je nutno kráčet po trnité cestě drobné mravenčí práce. Říkal, vytrvalost není nic přirozeného. Musí být naučená, vycvičená, vzdělávaná. Musí se stát přirozeností člověka. V každém musí být něco, co nesnese nedokončenou práci. Na našich cestách za námi musí být čisto, pořádek, ucelenost. A dodával, z úspěchů a vítězství nezbujet, z neúspěchů a porážek nestrácet hlavu. Uběhlo 27 let, naplněných každodenní neúnavnou prací a bojem. Praha a s ní i celá naše země, únor 1948. Vrcholné životní okamžiky revolucionáře. Vrcholná událost v našich novodobých dějinách, která je navždy spojena se zápasy komunistické strany s jeho jménem. Rok po vítězném únoru a po svém zvolení prezidentem republiky přednesl na 9. sjezdu strany závažný dokument generální linii výstavby socialismu v Československu. Stala se východiskem k realizaci velkých úkolů soudobé etapy historie našich národů. Byl to rovněž on, kdo zdůraznil historickou nutnost spojenectví se Sovětským svazem a položil tomuto svazku pevné základy. V roce 1953, v necelých 57 letech, se jeho životní cesta uzavřela. Byla to cesta nesmírně obtížná, ale vítězná. Vždy se na ní aktivně a moudře zúčastňoval rozhodujících zápasů o čistotu a jednotu strany, o její bolševizaci a akceschopnost, o důvěru a úctu, kterou si získala u našich národů. Jeho úlohu v dějinách, ale i význam všeho, co udělal pro náš dnešek i budoucnost, nejlépe vystihují jeho vlastní slova. Velikost lidí, veliké překrásné životy se nerodí z mořské pěny ani z oblak, ale z práce a boje. Velikost a krása života jsou v obětavé službě lidem, vlasti a socialismu. 23. listopadu by se Klement Gottwald, vynikající revoluční dělnický představitel, významný činitel mezinárodního komunistického hnutí, státník, dožil 90 let. Pokračujeme dalšími informacemi z domova.